Maturitní studium angličtiny, statut studenta v jedinečné metodě. Přijďte se sami přesvědčit. I have a useful sign in this building. Can you give me an example of a useful sign in this building? The names of the rooms. Names of the rooms. Are the useful signs in this building? Grapes, very well. Yields the bodies. Edible, that's right, that's the word. Tady ten systém, hodně luxusní. Takový vyhovující, akorát stíhám práci, školu, všechno. Tak já zatím doufám, že do budoucna mi to pomůže hodně, protože jsem si chtěl najít práci v zahraničí a je to způsob, jak se připravit. Dostaneš to rychle do hlavy a navíc myslím, že tady jsou skvělí učitelé, takže je to opravdu dobrý. No. Máma mě informovala o této jazykové škole, ona sem chodila na odpolední kurzy pro dospělé, říkala, že je to tady fajn, že je to tady příjemný, super lidi, tak jsem šla na ukázkovou hodinu, zalíbila se mi a šla jsem sem rovnou na ten rok.